Další interpelace, která byla na výstavišti, doteďka jsem dostal odpověď, je to 60 dní nebo víc než. Vy jste ji podla písemně? Ne, na zastupitelstvu, stačí říct. A když jste na tom e-mailu napsal, že nebyl čas na interpelace, proto píšete? Interpelace na výstavišti byla. Já jsem se zeptal, kam zmizely věci z Kalypse. Doteďka na to nemám odpověď. Je to dost peněz. Doteďka jsem na to nedostal odpověď. Je to mnohem delší doba, než zákon měl nic. Pane starosto, včera byla rada města. Prosím, kdo se účastnil včera rady města? Všichni. Nevíte? Ne. Kdo se nezúčastnil? Ne, kdo se účastnil včera rady města? Pan Kolman, paní Stařická, paní Fischerová a já. A pan Gregor? Pan Gregor? Ani na čas se rady nebyl. No, objel se ten na radnici. Aha, dobře. Takže ne. Před chvilkou jsme slyšeli mnohé důvody, proč lidé tady nemůžou být. Děkuji, že včera tady ještě být mohli, na radě mohli být. Ale na zastupitelstvo, které třeba pro ně nemuselo být příjemné, tak vědomě nepřišli.